Čokogolové! Čokogolové! To volají na mě. To já jsem, prosím, Čokogolov. Komorník naší velkokněžny Kateřiny Alexejevny, dej jí pán Bůh zdraví. To já vyprávím tento příběh. Tak Čokogolové, kde pořád jsi? To je ale otázka. Kde pořád je komorník velkokněžny? Všude a všude a všude. A slyší a slyší a slyší, co i jiní neslyší. A pak vám to vypráví. Tak Čokogolové, slyšíš mě? Ale jistě, že vás slyšíme, výsosti, a spěchám k vám s dobrou zprávou. Napřed mi zavolejte knížete Šuvalova. Chci s ním okamžitě mluvit. Výsosti, ta dobrá zpráva asi nepočká, nerada čeká. Právě přišel polský vyslanec hrabě Poniatowski. Oho, hrabě. Hrabě Poniatowski. Ať okamžitě vejde. Nechtěla jste napřed mluvit s knížetem Šuvalovem? Okamžitě uveď hraběte. Vaše výsosti, polský vyslanec hrabě Poniatowski. Já hraběte dobře znám. Že, milý hrabě? Vaše výsosti, promiňte, že ruším. Vidím, že jste četla. To je Voltaire? Ah, hrabě, jak jsem ráda. Pojďte blíž, můj milý. Ano, četla jsem Voltaira. Nějak musíme vyplnit ten pustý čas mezi vašimi návštěvami. Také vás rád vidím. Ale když dovolíte, je zde komorník, tak snad bychom měli, nebo spíše neměli. To já jsem, prosím, ten komorník. Jmenuji se Čokogolov. A slyším, i když neslyším, a vím, co ani vědět nemám. Ale o mileneckém vztahu naší velkokněžny a vyslance Poniatowského ví celý Petrohrad. Ale Čokogolov není obyčejný komorník hrabě. Je šlechtického původu stejně jako vy. A je mi bezvýhradně oddán, že, Čokogolové? Samozřejmě, výsosti. Služba dámě, služba Bohu. A právě proto chtějí mého věrného Čokogolova odvolat. Kdo a proč, výsosti? Kdo a proč, výsosti? Kdo? Carevna samozřejmě. Na radu knížete Šuvalova, svého důvěrníka, který mě k carevně ani nepustí. Vždyť nesmím vidět ani svého prvorozeného syna, kterého má carevna u sebe. Carevna vážně choří. Někteří říkají, že má záchvaty, někteří tvrdí, že mluví z cesty, a jiní, že už vůbec nemluví. Hospodine, že by opravdu... Už? Už je to tak. Budete carevnou. Budu jen skromnou ženou cara Petra III. A to je vznešený, i když dost smutný úděl. Ale co? Manžela vy přece zvládnete. Zvládla byste celé Rusko. Problémem je ale Prusko. Víte, že ruský generál Apraskin právě slavně zvítězil nad pruskými vojsky? To je ta zpráva, kterou vám nesu. A váš manžel, který má Prusy rád, asi moc rád nebude. S hlupákem nikdy nevíš. A nemluvte o něm, nebo se hned zjeví. Vaše výsosti, přichází váš manžel. Ale Hrome, váš manžel, že zrovna teď... Řeknu mu, že jsem přišel se zdravotní zprávou o carevně. Ne, to je nesmysl. Sem, pojďte sem. Sem tady do té skříně. Vlezte si tam, je dost rozměrná. Schovejte se. Jako na divadle v ruské komedii. Mě taky odvolávají. A to není komedie. Oho, a kdo? Kdo? Kdo asi? Taky v tom má prsty Šuvalov. Musím prýt do Varšavy. Zblázním se bez vás. Já taky. Ale teď přichází jiný blázen. Takže klid. Ani se v té skříně nehněte. Jeho jasnost, velkokníže Petr. Má paní, nikdo tu kromě nás dvou není? Nikdo. Jsem tu věčně sama. A já jsem co? Já jsem kdo? Obyčejný komorník? Neobyčejný komorník, který všechno slyší a všechno ví. Teď vidíme velkoknížete Petra, nástupníka trůnu, manžela mé paní, opilce a pitomce a impotenta, k mému zděšení a k mé radosti, stváří celou zakrvácenou.
Co se vám to zase stalo, můj drahý? Vždyť to je krev? Že by snad nějaký atentát? Kdyby atentát, to bych byl aspoň slavný. Všechno se může stát, můj drahý. To ten pitomec Váňa. Můj sluha, však víte, jak jsem ho tuhle povýšil na generála. Tak jsem ho zas musel degradovat na Váňu. No a jak jsem ho honil bičem z jednoho rohu pokoje do druhého a jak jsem práskal tím bičem, tak mě ta špička toho biče potvora jedna. Chcete snad říct, že jste se sám zranil vlastním bičem? No, když on ten Váňa, ta bestie, pořád tak uhýbal. To je vaše sklenice na tom stole? Ano, moje. Bál jsem se, aby z toho nepil komorník. Mohu si do ní z té karafy nalít vodku? A teď ještě okurčičku. Výsosti, kníže Šuvalov žádá o přijetí. Konečně. Cože? Šuvalov? No ten už mě vůbec nesmí vidět se skrvavenou tváří. Okamžitě by s tím běžel k carevně, že biju sluhy bičem. Schovejte mě někam. Pojďte sem, můj hrdino. Musíte si vlézt tady do truhly. Sednu si na vás, nikdo vás nenajde. Velkokníže a musí lézt do truhly před pouhým knížetem. To je jak z ruské komedie. Jenže Šuvalov je důvěrník carevny. Tak dělejte. Rychle, do truhly. Tam patříte. Kníže Šuvalov, kurátor v záležitostech dvora. Dala prý jste si mě zavolat, výsosti. Já nevím, kde mi hlava stojí. Máťuška carevna postonává a vy si pro mě dáte vzkázat. Mám na starosti celý dvůr. Neříkejte, hrál jste karty. Jak něco takového můžete říct? Vždycky hrajete karty. A vy zase jezdíte na pánském sedle, i když to Máťuška výslovně zakázala. Navíc mě zavoláte vždycky, když mi jde právě karta. Zavolala jsem vás, abyste se rozhlédl po tomto vlhkém obydlí. A řekl, zda je opravdu vhodné pro ruskou velkokněžnu. Vaši rezidenci určila Máťuška carevna. A ví, Máťuška, že za touto komnatou je jediný přístup do pokoje kněžny Jelizavety Nikolájevny Nižniny? A ví, Máťuška, že žádná kněžna Nižnina vůbec neexistuje? Ale... Mlčte! A poslouchejte můj návrh, vy, karbaníku. Ano. Já zapomenu, že vedle není žádná kněžna, že jen berete peníze za její ubytování a proto jste jí někde musel vykázat pokoj. A vy od této chvíle nevíte nic o mém pánském sedle a žádných mých pánských projížďkách. Berete to? Domluveno. Promiňte, musím spěchat za svými záležitostmi. To je vaše sklenice? Jistě to je moje sklenice. Dovolíte, abych... Na zdraví. Oh. A ještě okurčičku, jak to máme v Rusku rádi. Čokogolové, kníže Šuvalov odchází přímo k carevně. Čokogolové, zahlédl jsem někoho za dveřmi. Kdo to je? Velkokancléř Bestužev Ryumin přišel za její výsostí. Nechci, aby mě ten úplatkář potkal. Dlužím té pijavici několik nespravedlivých úplatků. Já projdu pokojem Jelizavety Nikolajevny Nižniny. Z okna jde se skočit na venkovní schodiště. S bohem! Čokogolové, toho velkokancléře ještě na chvíli zdrž. Musím napřed vytáhnout poklad z truhly. Hej! Petře, už můžete z té truhly. Slyšíte? Vy jste tam usnul. No, a co má člověk dělat v truhle? Trénovat na smrt. A teď už běžte, Petře. Už je pryč, výsosti. Žel bohu, ještě ne na věky. Teď ovšem bolestnější rozloučení. Hrabě? Pojďte už z té skříně, můj milý. Konečně vás mohu osvobodit. Žel bohu, vy nemůžete osvobodit mě.
Hospodine, jaký je to osud, že nám nedopřeje ani kratičkou chvíli? Můj milý, musíme se zase rozejít. Za dveřmi čeká velkokancléř Bestuže Friumin. Hrabě, můj hrabě, kdy se potkáme? Přijďte někdy do divadla. Tam můžeme být spolu. A v divadle se dá všelicos. Výborný nápad. Dnes večer hrají ruskou komedii. To se právě hodí, protože na ty můj manžel nechodí. Nechápe ruské komedie. Budiš tedy blahoslavená, ruská komedie. S tím poskokem Bestuževským se ale potkat nechci. Taky mu něco dlužíte? Ne, ale i on mě chce poslat do Varšavy. Nesmím se s ním tady potkat. Odejděte tudy. Pokojem jeli zavete Nikolájevny Nižniny. Naschledanou, drahý hrabě. Naschledanou v divadle. Tolik se těším na pravou ruskou komedii. Výsosti pan velkokancléř Bestužev Riumin. Výsosti, asi se divíte, že za vámi přicházím právě já, ačkoliv jsme spolu dosud nebyli, jak bych to jen řekl. V přátelských vztazích? Ano, tak bych to řekl. A já bych řekl, že tento chlap je šedá eminence carského dvora. Všichni to říkají. Stejně jako všichni budou jednou citovat Puškinův výrok, že moje paní je kurtizána na ruském trůně. Přicházím kvůli ruskému trůnu, výsosti. A já se lekla, že kvůli úplatkům. A nebo kvůli nucenému odchodu hraběte Poňatovského? To všechno jsou jen klepy, že? O klepy se nestarám. A pokud jde o úplatky, jsem vlastenec. Beru jen tenkrát, když chci něco dobrého udělat. Ale jinak, pokud jde o hraběte Poňatovského, je to polský špion. Je to polský vyslanec. A kromě toho, moje matka byla pruská špionka. Všichni to věděli a nikomu to nevadilo. Teď by to však vadit mohlo. Carevna dnes upadla do bezvědomí. Hospodine, že by už... Bůh ji ochraňuj, ještě se probrala. Probrala se. Probrala. Není ovšem vyloučeno, že... A potom? A potom? Potom bude váš manžel carem Petrem III. A vy budete carevnou. To jste přišel kvůli tomu, abyste mi tohle sdělil? To jistě ne. Přišel jsem vám hlavně říct, že generál Apraskin se odpoutal od Prusů a s celým ruským vojskem se stahuje k Petrohradu. Ale vždyť jakousi bitvu vyhrál. A proč mi to vlastně říkáte? Protože předurčeným carem je váš manžel. Ale každý ví, že Petr III. Se velmi obdivuje Prusku. Pokud by se ovšem carevna ujala trůnu místo svého manžela... Nerozumím. Ale rozumíte, jste mnohem bystřejší než váš choť. Nic proti němu, ale... Ne, chci říct, že my na velkokancléřství si myslíme, že váš manžel by byl jaksi třeba skvělým vévodou holštýnským, ale při tak velké zemi, jako je Rusko, zkrátka... Že by tu možná, tedy míním to samozřejmě hypoteticky, byly i jiné možnosti. Například? Například chci říct, že Rus je zvyklý na vládu ženy. Vzpomeňte, na trůně Rurikovců i Romanovců byly ženy. A vy si myslíte, že já? Ano, výsosti. A co manžel? Ubohá Máťuška carevna je tak chorá, ale když byla zdravá a mladá, jak tato uměla zaonačit se svým předchůdcem, radši to ani nevyslovím. Ano, vím, že její nástup je spojen s převratem a že v tom svou roli sehrálo vojsko. A generál Apraskin zrovna táhne na Petrohrad. Promiňte, to je vaše sklenice? Nepil z něj nějaký komorník? Ano, ta sklenice je moje. Aspoň zatím. Tak tedy s dovolením. A tady vidím, jste pravá ruská vlastenka. Tady je i okurčička. Výsosti, jeho jasnost velkokníže. Proboha, Čokogolove, zdrž ho. A co tež
kudy mám odejít? Hlavně, ať vám nezaskočí ta okurčička. Utečte přes pokoj Jelizavety Nikolájevny Nižniny. Tam vyskočíte z okna na vnější schodiště. A co na to řekne kněžna, že tam proběhnu jako v ruské komedii? Není žádná kněžna. To jenom Šuvalov bere peníze za její ubytování a taky vykázal tento pokoj. To je ale mizera zkorumpovaná. Takže tudy, říkáte. Jeho jasnost, velkokníže. Zapomněl jsem vám říct. Víte, jak pořádám ty manévry se svými vojáčky. Těch cínových jsem měl už málo a tak jsem si dal přidělat ještě nějaké z chleba. A tak, to byste neřekla, z ničeho nic dva vojáci pryč. A to stáli na stráži. Myslel jsem, že je sežral Váňa, ale ukázalo se, že je odvlekla a ohlodala krysa. Obyčejná krysa se opováží sežrat dva vojáky na stráži. To je zřetelná velezrada. Váňa má nařízeno, aby ji chytil. Uspořádáme s ní soud. To je vaše sklenice? Ano, moje. Nepil z ní žádný komorník. Takže si mohu nalít? Tak, a ještě okurčičku. Takže kvůli kryse jste přišel? Jo, a taky kvůli generálu Apraskinovi. Už víte, že ho zatkli? Zaslouží si to, neměl táhnout na Prusko. Prus, to je houžev! Jestli chytíme tu krysu, pozvu vás na ten soud. Musím běžet. To je tu dnes ale provoz, výsosti. Mohu vám být ještě v něčem nápomocen? Každý si neseme svůj kříž, Čokogolové. A vy mi přineste mého Voltéra. Ať se po těch lidech zase trochu zkultivuji. Já ponesu ten svůj kříž hodně daleko, výsosti. Chtěl jsem vám říct, že z nařízení knížete Šuvalova jdu na Sibiř. Tak i tebe mi berou. I mě. Proto jsem přinesl čisté sklenice a novou karafu vodky. Nikdy bych nepil po těch dvořanech. A dnes, naposledy, bych se s dovolením trochu napil. Když je to naposled, dej si i okurčičku. Ale neběží sem někdo? Takhle si věže běhá jen váš choť. Ano, v každé tělesné činnosti je rychlejší než ve svém myšlení. Přišel jsem vám říct, že dobrá věc se podařila. Váňa chytil tu krysu. Uspořádali jsme soudní proces a krysa visí. Bude viset 3 dny na lustru v mém pokoji. Pro výstrahu. Představ si, Čokogolové, sežrala mi 2 vojáky. 2 vojáky na stráži. Když jsme u těch krys výsosti, právě přichází kníže Šuvalov a bez ohlášení. Co tu sakra ještě děláte, Čokogolové? Máte už být na cestě do vyhnanství. Loučím se a odevzdávám svůj úřad. A co tu sakra děláte vy, Šuvalové? Vlezete k mé ženě jako do stáje a ze všeho nejdřív se začnete bavit s komorníkem? A že moji vojáci jsou přepadáváni na stráži, to vás nezajímá. Prosím. Je to i vaše vina. Prosím za odpuštění. Odpustíme vám výhradně tehdy, pane vrchní ubytovateli. Pokud mi večer dáte přistavit kočár, jedu do divadla na ruskou komedii. Ale, Kateřino, vy přece víte, že já na ruské komedie nechodím. Vůbec jim nerozumím. Ani nečekám, že bychom se spolu ještě někdy zasmáli. Žádný kočár přistaven nebude. Velkokníže si to nepřeje. A nejsou koně. Tak vy už jste prohrál v kartách i naše koně. Máťuška carevna je chorá, takže se komedie nemají vůbec hrát. Ale hrají se. A lidé se smějí. Přistavíte mi kočár, nebo mám jít do divadla pěšky? Máte sedět doma, výsosti. Vy si asi neuvědomujete, že jste v nemilosti?
V Petrohradě se dějí podivné věci. Generál Apraskin bude tvrdě vyslýchán. Co je mi do generála Apraskina? To se právě zjišťuje. A zjistí se to. Výbuch, že se to zjistí. Měla byste také vědět, že byl internován velkokancléř Bestužev Rjumin. Hned poté, co byl u vás na tajné návštěvě. To je taky pěkný darebák. Jenomže takového pošleš na Sibiř a za chvíli ho máš zpátky. Já věším. Přijďte se podívat. Ta krysa visí u mne na lustru. Vy jste dal oběsit hraběte bez carevní na příkazu? Vy jste opravdu hlupák, kníže. Co pak hrabě, mohl sežrat mé dva vojáky na stráži? Ta krysa. Tam visí pro výstrahu. Chcete ji vidět? Ne, ne, výsosti. Stačí mi mít na špagátku lidi. V tom případě se loučím. Přijměte moji poklonu. Mám příliš práce. S budoucím carem to nebudete mít lehké. To je vaše sklenice, výsosti. Nepil z ní snad komorník? Ne, nepil. Ale výsosti ne, já před... Nepil. Jen se napijte, kníže. Oh, výborná vodka. Excelentní, tak silná a čistá jako ruská duše. Svatá slova. Dejte si ještě okurčičku, kníže. Taky mám pro vás něco kyselého. Každý v Petrohradě ví, proč chcete jet večer do divadla. Protože miluji ruské komedie. Jen jestli to nebude spíš milostná romance. Každý v Petrohradě ví, že se chcete v divadle setkat se svým milencem a polským špionem hrabětem Poniatowskim. Nalejte si ještě hrabě, toho čistého a silného. To je tedy síla. Každý v Petrohradě taky ví, že váš malý synek, co ho vychovává naše Máťuška Carevna a vám ho ani neukáže, tedy že ten malý Carevič je víc podoben atamanu Saltykovovi, nežli vašemu manželovi. Co tím chcete říct? Že to ví i Carevna. Kdo jí to řekl? Já. A co ona na to? Máťuška zachovala klid a řekla, nebyl by to první případ v naší rodině. Já bych vás za taková slova hnala na Sibiř. Vy ovšem nejste carevna. Ale co když jednou budu, Šuvalové? Co pak s vámi bude? Budu váš nejvěrnější, nejoddanější služebník. O tom nepochybuji. A vy o tom také nepochybujte. Slyšel jste přece, co dělá můj manžel s krysami. Ještě o kurčičku? No, výsosti, snad už ani ne. Mám příliš mnoho práce a v pracovní době nepiju. Každopádně večer vám pošlu do divadla 4 spřeží. Moje poklona, užijte si tu ruskou komedii. Kdo to zas přišel, Čokogolové? Já, výsosti. Tentokrát jsem ohlásil sám sebe. Přišel jsem se rozloučit. Ach, tak. Málem jsem zapomněla. Kam jsi říkal, že tě to vlastně ženou? Neříkal jsem, ale když se tak zajímáte, do Kazaně. Hospodine. Neutěšujte mě, výsosti. Neutěšuji. A nesnažte se mě zachránit. Nesnažím se. A neželte toho. Neželíte, že? Není to vlastně tak zlé, když člověk všechno uváží. Budu tam policejním ředitelem. Pravda, Petěrburg to není, Moskva taky ne. Ale tam bych zase nebyl policejním ředitelem. Tady bych možná skončil na policii úplně jinak, až váš manžel nebude věšet jen krysy. A být policejním ředitelem, to přece na Rusy něco znamená. No tak vidíš. Napij se na rozloučenou vodky. Tady to je tvá sklenice? A nepil z ní nějaký urozený dvořan? Nerad bych něco chytil. A co o kurčičku, Čokogolové? Vezmu si jednu na cestu. Nebo dvě, abych měl i na památku. A vzpomenete si na mě, výsosti, až budete carevnou?
Pod jednou podmínkou, Čokogolové. Ano, výsosti? Vzpomenu si na tebe, pokud ty na všechno, co jsi tu kdy slyšel, zapomeneš. V zapomínání jsem opravdový mistr výsosti. Tak s Bohem. A užijte si večer tu ruskou komedii. Pořád ten zvuk slýchám, i když už dávno nejsem komorníkem. A má paní si tu ruskou komedii asi opravdu užila, protože zanedlouho se jí narodila holčička, která prý jakoby z oka vypadla polskému vyslanci Poniatowskému. Ten už taky není vyslancem jako tenkrát. Má paní mu pomohla na polský trůn, poté co se sama stala carevnou. Trvalo to ale ještě 4 roky, než stará carevna Máťuška Alžběta zemřela. Po ní se stal ruským carem velkokníže Petr III. Ale než se stačil ten lovec krys dát korunovat, rozpustil carskou gardu. A světe div se, carská garda raději korunovala mou paní Kateřinu. A velkokníže měl z toho překvapení smrt, kterou bych jako policejní komisař opravdu, ale opravdu nechtěl vyšetřovat. Carevně se neodporuje. A toto je velká carevna, má paní Kateřina. Však jí tak taky říkají. Kateřina veliká. Ale to už není žádná komedie. Ruská komedie. Naše, báječná, ruská komedie. Velkoruská komedie výsosti. Velká ruská komedie, že výsosti. Tak se smějte. Tak už se všichni konečně pořádně smějte. A dost. Slyšíte to? Slyšíte? Jako bych od někud z dálky slyšel skotské dudy. Jako by už Skotové mířili na anglický trůn. A Skotů se tu všichni bojí. Až zemře královna, přijdou Skotové. Královna se nikdy, nikdy a ničeho nebojí. A Bůh žehnej královně. A žehnej tedy trochu i mě. Jejímu věrnému státnímu sekretáři Robertu Cecilovi. Jsme v Londýně. Roku 1601. Později se bude říkat veliké časy Anglie. Ale tenkrát to ještě popravdě řečeno ani tak moc nevypadalo. Veliké časy, když je žijete, nikdy nevypadají velce. Alžbětinské časy. Časy Williama Shakespearea. A Francise Bacona. Na to, prosím, nezapomínejme. S Francisem Baconem vás ještě seznámím. Stejně jako s královnou. O každém z nich mám ve své pracovně na zámku Whitehall plno. Opravdu plno písemných materiálů. Jako skoro o každém v tomto království. Diplomatické dopisy, žádosti o milost, zprávy mých špehů a udavačů. I proto je má pracovna tak velká, plná temných zákoutí. Jako ostatně i tento příběh. Opravdu nic neslyšíte? Žádné skotské dudy? Však oni jednou přijdou. Jen se nebojte.
jen se bojte. Zatím však přichází ten, kdo by měl Scotty zastavit. Velitel královské stráže Walter Rolly. A kulhá, což je věru více než symbolické, nohu mu přerazila dělová koule v námořní bitvě u Cádizu. Kulhá a tváří se zachmuřeně nejen kvůli bolesti v noze. Mí špehové už mi samozřejmě řekli, oč jde, ale já chráním své zdroje. Jste vůbec tady, Roberte? No, mezi všemi těmi knihami vás ani nevidím. To nebude jen těmi knihami. Tak co? Jak to dopadlo, Voltře? Všemi hlasy? Všemi hlasy. Vypadáte nespokojeně. Nespokojeně není to správné slovo. Už o tom ví královna. Je prý zamčena v jednom ze svých pokojů. Předal jsem hlášení těm jejím labutím, dvorním dámám. Doufám, že se ty řehnilky aspoň nebudou chichotat, až ho budou předávat. Chichotají se vždycky. I když jde o smrt? Když nejde o jejich. A co Southampton? Taky k smrti? Všichni. A všichni všemi hlasy. Kromě vašeho. Měl jsem neodkladnou práci. Míváte obvykle při takových příležitostech neodkladné práce? Pravda je, že nerad odsuzuju k smrti. A myslíte si, že tam byl někdo, kdo odsuzuje rád? Najdou se. Zvláště, když má jít na popraviště královnin favorit. Už rok byl v nemilosti. No dobře, tak tedy dejme tomu bývalý favorit. Myslel jsem si, že budete hlasovat rád. Proč? Protože jste u dvora celou dobu neměl většího nepřítele, nežli byl Lord Essex. A vy zase většího přítele. Lord Essex měl u dvora málo přátel. V Londýně to ano, v Londýně hodně, ale u dvora... Dokud byl oblíben u královny, měl jich desítky. Všichni se chlubili jeho přátelstvím. Kromě vás, Voltře? Ano, ovšem. Kromě mne. Teď jste zas oblíben u královny vy. Teď zas vy budete mít mnoho přátel. Tak už to u dvora chodí. Za poslední rok byl Essex sám. Byl? Ještě je? Ještě žije? Ovšem. Dokonce si myslím, že bude žít i dál. Vsadil bych 5 liber proti 2, že královna nedá ten rozsudek vykonat. U těch dalších určitě, ale Essex... Sázku přijímám. Cože? Vy si opravdu myslíte, že královna dá popravit někoho, s kým si byla po léta blízka? Nic si nemyslím. Ale sázka 5-2 je dobrý kurz. Poslechněte, Sire Rolly. Vy se tváříte jako Essexův pozůstalý, nebo jako by Skotové napadli Anglii. Tenhle soud bylo přece vaše vítězství. To vy jste ochránil královnu před spiknutím. A pak, vy si snad nepamatujete, jak vás tenkrát na Azorách tenhle Lord Essex odsoudil k smrti? Nebýt mnoha náhod, byli by vás tehdy možná i popravili. A za nic. Za to, že jste byl statečnější než on. A dosáhl bez jeho rozkazu jediného úspěchu, kterého ta výprava vůbec dosáhla. Essex vás tehdy posílal na smrt. A dnes je vám ho líto? Vždycky se při tom hlasování cítím trochu jako vrah. Ani vy jste s tím nechtěl mít nic společného. Hlasovat jste nepřišel. No, moje rodina s tím nemá nejlepší zkušenost. Můj otec a trochu i já jsme se léta snažili, aby Marie Stuartovna byla postavena před soud a pak popravena. Královna to nakonec udělala, ale nikdy nám neodpustila, že to udělala. A to Marie Stuartovnu nesnášela. Zatímco Essexe... Takže je vám jasné, proč se k takovým záležitostem právě nehrnu. Stejně tak nám královna neodpustí, že jsme v jejím jménu odsoudili Essexe. Ano, správně. Ale my jsme ti, kteří jsou tu na špinavou práci. Ona má právo zůstat čistá. Anglická královna je vždy čistá. Bůh ji ochraňuje i její čistotu. A já jsem její pavouk a pletu její sítě, jenže Essex se nezapletl nikde na okraji. Snažil se tu křehkou pavučinu strhnout docela a vy to víte. Tak k čemu ta hořkost? Kdyby se zdařilo Essexovo spiknutí, seděli bychom v Tauru oba. To je pravděpodobné. Dal o vás rozšiřovat, že jste se zaprodal Španělům. To je směšné.
To snad ani Essex nemohl vymyslet. Celý život nedělám nic jiného, než že bojuji proti Španělům. No, chtěl jsem vám jen připomenout, že zábavné klepy mívají úspěch. A že se vítěz od Cádizu zaprodal Španělům, to je přece krásný, zábavný klep. Ani o vás se toho nevypráví málo. Ale jistě, jistě. A o kom se nevypráví? Dokonce i ničemní dramatici nás pletou do svých her. A my se na ně díváme a občas jim i tleskáme. Ostatně hleďme, jeden takový právě přichází. I když náš Francis Bacon je spíš filozof, spisovatel a básník. A člen tajné rady, bratránku. Na to nikdy nezapomínejte. Takže už všechno víte. A dalo se to odhadnout. To jistě, ale ten průběh byl trapný. Musím vám říci, velmi trapný, protože Lord Coke je podle mne idiot a ne hlavní prokurátor. Celé kolegium tam sedí, dýmá z dýmek a vším tím kouřem se nese jen pištivý hlásek Lorda Coke, který předvádí, kolik nadávek angličtina zná. A tak Sir Francis Bacon zasáhl. Ano, pokládal jsem to za nutné. Nemůžete přece obviňovat předního šlechtice země tím, že mu nadáváte. Máte snad něco proti tomu? Naopak. Obdivoval jsem vás, když jste jeho provinění vypočítával. Za prvé, za druhé, za třetí. Myslím, že můj výčet byl přesný. A zdrcující. Zvláštní, jak dlouho to trvalo. Něco, co trvalo léta, dnes končí. Ten soud, to už byla jen pochmurná tečka. A proč myslíte, že byla pochmurná? Veličenstvo. To si myslí pan Roli, vaše veličenstvo. A vy ne? Není to jistě událostní, která radostná, ale... Ale vás potěšila. A tak bych to neřekl, veličenstvo. A co vy si rebejkne? Prý jste se vyznamenal obžalovací řeči. Seřadil jsem jenom fakta. Ale prý dosti přesvědčivě. Tak proč už jste mě neinformoval jako první? Nejsem snad první osobou království? Proč jste mě neinformoval aspoň vy, Voltře? Proč jste se ke mně neprobil, můj generále? Nechtěl jste snad být poslem dobrých zpráv? Nepokládal jsem ty zprávy za tak dobré. A myslel jsem si, že chcete být sama. Ne, nechci být sama. A tu zprávu pokládám za dobrou. Celé království ji pokládá za dobrou. Poslechněte, Roberte, kolikáte už je to spiknutí, které jsme odhalili a zneškodnili? Nepočítal jsem to, veličenstvo, ale bylo jich dost. A myslíte, že všechna byla skutečná? Že jsme vždycky byli spravedliví? Snažili jsme se. To není odpověď. Pravda, ti lidé jsou už dnes mrtvi. Ovšem, někdy se ukázalo, že míra jejich vin byla, dejme tomu, poněkud jiná. Nemůže se to ukázat i u Essexe? Neměl jste nikdy špatné svědomí, Roberte? Myslím, že ne. A co když jsme ho měli špatné my? Náš královský majestát. Jestliže se tu někdo zmýlil, pak jsme to byli my, vaše veličenstvo. Vy nikdy. Takže chcete říct, že není třeba zkrátka, abychom měli špatné svědomí z těch příliš mnoha lidí, co šli k popravčímu Špalku? Myslím, že rozumím vašim obavám. Právě vy, Bacone? No, tak spustíte. Jak nám rozumíte? Všichni si kladou otázku, zda v tomto národě bylo tolik spiknutí, kolik jich muselo být potrestáno. A já říkám ano. Ano? Ano. Neměli jsme jinou možnost, protože jste nás všechny postavila před nadlidský úkol uchovat vás při životě. To je nadlidský úkol. Ale to je spíš úkol boží. Bůh v Nizozemí neochránil Viléma Oraňského před najatým vrahem. Bůh ve Francii neochránil Jindřicha III. Před papežským fanatikem. A my všichni jsme nemohli spoléhat na boží pomoc.
My všichni visíme na vlásku vašeho života. Jinak přijdou Skotové, nebo Španělé, nebo Francouzi a z nás nezbude nic. My všichni dobře víme, že podle obyčejné lidské spravedlnosti je lepší propustit 9 viníků, než aby trpěl 1 nevinný. Dobře to víme. Učili nás to ve školách. Ale my jsme museli najít v sobě tu sílu zapřít všechno, čemu nás učili, a zcela vědomně si říct, radši ať zahyne 9 nevinných, než aby k vašemu majestátu prošla 1 dýka nebo 1 kapka jedu. Dělali jsme to, jak jsme nejlíp uměli. A pokoušeli se přitom, jen pokoušeli, víc jsme nemohli být spravedliví. Možná se to někdy nepovedlo, ale vy jste naživu. My, vaše lovecká smečka psů, věrných psů, to zdůrazňuji, jsme vás vždy ochránili. Čímž jsme, to doznávám, ochránili i sami sebe. To byla dlouhá řeč. A vypadá to, že jste ji měl promyšlenou. Jestliže nás Bůh nadal rozumem, snažím se ho používat. Bůh nás však také bohužel nadal svědomím. To měl používat hlavně ten, kdo vás chtěl tak podle zradit. Co myslíte, pánové? Proklíná nás teď Essex Tauru? Neříkáte nic. Zbyla mi to ale podivná smečka psů. Jeden hrbáč, jeden kulhavec. A pak vybejkne. Pan státní sekretář se s hrbem narodil. Pan viceadmirál přišel ke svému zranění ve vašich službách a já... Co vy? Kde jste se pokroutil vy? Snažím se vždycky jednat podle zákonů rozumu. O tom nepochybuji. Essex vždycky říkával, že jste nejlepší hlava v království. Byl vám nadšen. Kdysi jsem i já byl nadšen jím. Však také bylo čím se nadchnout. Nekulhal, neměl hrb. Byl to oslnivý mladý muž. Ještě snad je. Už ne. Není už tak oslnivý. Kdybyste ho navštívila, našla byste trosku. Neunesl rozsudek? V soudní síni ano. Tam stál hrdě a pevně. Ale pak v celé, jak to mám říct, není příjemné o tom mluvit. Zhroutil se. Byla to dost nechutná dohra. Tloukl hlavou o podlahu, plakal. Přiznával se ke všemu, snad dokonce i k tomu, co neudělal. Asi je dobré, že se přiznal před svědky, i když to bylo až po procesu. Pokud byste se, veličenstvo, rozhodla, že ho navštívíte, pak by to každý považoval za znamení milosti. A vy myslíte, pane Bekne, že bych mu neměla dát milost? Takové činy by neměly najít ve vašich očích milost. Ano, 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 pravda. Někdy se mi zdá, že už slyším skotské dudácké kapely. Ale vy jste, pane Bacon, přece patřil k Essexově straně, vidíte? Dokud se nepostavil proti vám. Essex vás pokládal za genia. Byl nadšen vašimi eseji. Velebil bystrost vašeho úsudku. Kdysi, pane Bacon, v čase, kdy u mě hrabě Essex dosáhl skoro všeho, co si zamanul, chtěl pro vás úřad prokurátora a potom další úřady. Byl v tom směru neuvěřitelně vytrvalý. Víte, proč jsem vám tehdy žádný úřad nesvěřila? Zdálo se mi, že je povinen milovat mě, a ne nějakého Francise Bacona. Byl vámi nadšen až příliš. Také já jsem jím byl tehdy nadšen. Zřejmě až příliš. Nevyčítejte si to. Já též. Vím, co znamená vřelé zaujetí pro jednoho člověka. Ale neznám ten pocit
Stát pak proti němu a říkat mu do těch jeho velkých nahnědlých očí, si zločinec a budeš odevzdán katovi. Je to zločinec. Pozvedl ruku proti vám. Ovšem, ovšem. Nezbude mi nic, než ten pocit poznat. Odevzdat nebo neodevzdat katovi je moje úloha. Ale nebudu se mu přitom dívat do očí. Je to těžké, pane Bejkne? Vy jste to zvládl. Není to snadné, ale byla to má povinnost. Essex sedí v Tavoru 11. den? Počítám dobře? Ano, správně. Ale chtěl jsem vám říct, jestli pak víte, minulou sobotu dali hercům v divadle Globe 40 šilinků, aby ten den hráli Richarda II. Hru o spravedlivém sesazení anglického krále, který měl špatné rádce. Možná doufali, že z divadla potáhnou davy rovnou ke královskému paláci. Ti špatní rádci jsme totiž měli být my. A Richard II... To jsem měla být já. Dáme tu hru zakázat? Naopak. Někdy si ji dám zase předvést. Ten Shakespeare ví, o čem píše, pane Bejkne. Ten Shakespeare příliš riskuje, veličenstvo. Nepotrestáme aspoň ty herce? My hrajeme na jiných prknech než oni, pánové. Na našich pódiích se umírá doopravdy. A většinou bez potlesku. Někdy se mi zdá, že popravčí lešení v Tauru jsou takové trvalé pomlčky v mém životě. Nejdřív na ně vystoupila moje matka. Co si ani nepamatuju. Možná mi to ani neřekli. Co taky říkat dvouletému dítěti. Ale když popravovali mého otčíma, to už mi bylo 15. Stínali mu hlavu trošku i kvůli mně. Kvůli dceři a nebo Lejnové. K těm jsem aspoň ještě nemusela říkat ano. No a potom... Potom přišli ti ostatní. Kdo by řekl, že tu dlouhou řadu skončí? Hrabě Essex. Vaše veličenstvo, tady v připravených rozsudcích jsou další jména zrádců. Southampton, další je Blount, pak Devers, Merrick. Southamptona ušetříme. Je to ještě mladíček. Dovoluji si upozornit, že i hrabě Essex je ještě velice mlad. Je mu 34, je to zralý muž. A mně je 67. Je zvláštní. Zatím jsem si to vždycky uvědomovala jen při narozeninách. Pánové, má smečko psů. Říkali jste, že visíte na vlásku mého života? Říkali jste to tak, že? Tak ten vlásek ještě drží. I když pod parukou je již šedivý. Podávejte mi ty rozsudky, Roberte. A namáčejte mi pero do inkoustu jako do krve. Šlo jí to dobře, že? Dobře. A rychle. Má v tom praxi. Vždyť kolik už takových rozsudků podepsala. Také jsem ty rozsudky vzorně připravil. To nepochybně a bezchybně. A také už nejspíš chtěla být co nejdřív ve svých komnatách. Datum poprav teprve určí sama. Ale řekl bych, že Essex je už jakoby mrtev. Přesto, Voltře, s mými 5 librami zatím nepočítejte. Často se rozmyslí jinak. Oželím je rád, když k té podívané nedojde. Proč se zmiňovala o svém věku? To přece nikdy nedělá. Třeba to souviselo se vzpomínkami. Miloval Essexe. Nesmysl. Vždyť by to mohl být pomalu její vnuk. Řekl bych, že i on ji miloval. Tomu přece nemůžete říkat láska. To je prostě proti rozumu. Obávám se, že teprve teď si veličenstvo uvědomilo,
že v pozadí zní skotské dudy. Ale to je směšné. To královnu podceňujete. Dovolte mi, sire Bacone, abych citoval z jedné vaší eseje. Napsal jste: náš duch je zahnán do jeskyně povahy a zvyků a ty nás pilně zásobují chybnými úsudky a bezcennými radami. Takže si teď myslíte, že můj úsudek je chybný? Možná, že je chybný ten náš. Něco končí a my nevíme co. Zajímalo by mě, Roberte, jestli byste měl připraveny rozsudky i na nás. Kdyby připadal v úvahu soud, tak možná, že i sám na sebe. Jsme přece jenom královnění psi. A možná jsme si nepovšimli, že hoří psinec. Slyšíte? Žádné vřeštění dudáků. Skotové už se blíží. A to už je historie. Náš příběh byl jen jednou z předeher k této historii. Královna ještě jednou odvolá svůj rozsudek, ale pak ho znovu potvrdí. Za 5 dní bude hrabě Essex popraven. Za 2 roky Alžběta zemře a Skotové opravdu přijdou na anglický trůn. Slyšel jsem to dobře. Slyšel jsem z dálky jejich dudy a byl jsem dobře připraven zpívat a tančit s nimi. Dokonce jsem na tom vydělal titul lorda ze Salisbury. A já zemřu v chudobě a ponížení. Stěžuje si Francis Bacon, který by měl mít jako filozof aspoň trochu nadhledu. Nepřijal svůj osud tak chlapsky jako voják Walter Raleigh, který bude s mým mírným přispěním k této anekdotě odsouzen k smrti za údajné spiknutí se Španěly. Celý život bojuji proti Španělům. Ano, vždyť říkám, že je to skvělá historická anekdota. Ale dostane milost, což znamená doživotní vězení ve věži Tauru. A pak další anekdota. Vrtkavý a bláznivý král Jakub ho pošle hledat nejbohatší město světa, bájné Eldorado. Nenajde je a srazí se se Španěly, což měl zakázáno. Samé anekdoty. Poprvé byl odsouzen za spolupráci se Španěly, teď za boj proti nim. Věděl jsem, co mě čeká, když se vrátím do Anglie. Ale přece nebudu pořád utíkat. Popraví ho na stejném místě jako Essexe. Samozřejmě jsem nešel na tu popravu, na to jsem příliš citlivý. Ale ten popravčí buben jsem slyšel i na tu dálku. Pořád ho slyším. Opravdu to neslyšíte?